Vážení spoluobčané, milí přátelé, vítejte po čase opět u vysílání Zeptejte se na radnici. Děkuji vám za množství dotazů, které jste poslali, velmi si jich vážíme a jsem rád, že vás zajímá život v Třebíči a možnosti zlepšení tohoto života. Rád na vaše dotazy odpovím. První dotaz. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, máme zahrádky u polikliniky Vltavínská přímo naproti asilovému domu, které jsou na pozemku města. Auta nám parkují těsně u plotu, mnohé brání vstupu brankou na zahradu i přes ceduly neparkovat. Proto se ptám, jestli by se prostory prvních 5-6 zahrádek kolem plotu nedali opatřit vyšším obrubníkem, tak aby se bránilo ničení oplocení a tak, aby nedocházelo i k znečišťování od nedopalků a odpadků. Jedná se o pozemek města, proto bychom velmi ocenili, aby se zamezilo parkování, zvlášť když je v krátké dostupné vzdálenosti velkokapacitní parkoviště před poliklinikou. Děkuji za tento dotaz. Já poprosím a odpovím vám samozřejmě i mailovou formou o doplnění informací o tom, o jaký pozemek konkrétně se jedná. My zvážíme úpravu stavebního charakteru. Tady ovšem musím říct to nebezpečí, že nevím, jak dopadne to prověření, protože v tomto místě vede elektrokabeláž, jsou tam nějaká ochranná pásma a ne ve všech se může samozřejmě stavět. Stejně tak musíme brát v potaz i názory okolních majitelů zahrad, tak aby to, co tam provedeme, bylo v souladu pro všechny. Přesto budeme hledat řešení, abychom to co nejefektivněji vyřešili, protože ohleduplnost tady bohužel tu roli nehraje a ti lidé i přesto, že mají to velkokapacitní parkoviště k dispozici, tak odstavují vozy, kde je to možné. Takže řešení budeme hledat. Dobrý den. V posledních relacích se objevily náměty na umístění zrcadel pro řidiče na nepřehledných místech našeho města. Já přidávám další a podle mého je to výjezd z parkoviště u Nového hřbitova. Jednosměrný provoz je tam dobrý, ale výjezd je loterie, doleva je vidět až z křižovatky. Možná by stálo za úvahu osazení zrcadla i na tomto místě. Děkuji za tento podnět. Prověříme umístění zrcadla na tomto místě. Vím, o které místo se jedná. Skutečně ten výhled tam není jednoduchý a velmi problematický. Musím znovu opakovat, už jsem to několikrát říkal, jakékoliv dopravní omezení, případně dopravní značení či umístění zrcadla podléhá stanovisku dopravního inspektorátu policie České republiky. My to prověříme a bude-li to možné, zrcadlo instalujeme. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, kdy vypadnou z města ti bezdomovci, co pořád obtěžují lidi žebráním. Tak tady musím říct, že my nemáme žádnou pravomoc jako město někoho z území města vymístit, to rozhodně ne. Připravujeme vyhlášku, která zamezí žebrání na vybraných místech, opět to musí být na vybraných místech, není to možné udělat plošně na celém městě a myslím si, že tímto způsobem to částečně vyřešíme a policie bude mít v rukou účinný nástroj, jak tyto lidi vykazovat z míst, kde to není vůbec vhodné a kde obtěžují kolem jdoucí spoluobčany. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, jestli se v dohledné době plánuje nějaká rekonstrukce ulice Kosmákova. Myslím v horní část od Znojemské, nikoli ta, co navazuje na Březinovou. V celé části jsou propadlé kanály, parkuje se na obou stranách. Jízda touto ulicí je jako slalom tankodromem. Chybí parkovací místa, určitě by se jich dalo pár vytvořit ze zbytečně širokých trávníků. Tady musím říct, že v dohledné době se rekonstrukce ulice Kosmákova neplánuje. My máme pasport jednotlivých ulic v rámci města a na základě toho pasportu, který ukazuje vytíženost těch ulic a jejich stav, určujeme pořadí, ve kterých se ulice rekonstruují a jsou aktuálnější potřeby z hlediska ulic. To ovšem neznamená, že nebudeme řešit dílčí úpravy, ty propadlé kanály prověříme. Co se týče parkovacích míst na úkor zeleně a širokých trávníků, tak v tomto duchu my neuvažujeme v této ulici. Další dotazy. Chtěla bych se zeptat na ulici Bartuškova. Když děti chodí do školy, nedá se zde zaparkovat. Nešlo by uvažovat o zrušení protějšího chodníku a odebráním stráně a udělat zde další parkovací místa. Zároveň bych chtěla podotknout, že zde lidé jezdí rychle a bylo by vhodné zde udělat zpomalovací prahy i omezenou rychlost.
Tak, z hlediska zrušení chodníku a odebrání stráně můžeme to prověřit. Osobně si nemyslím, že by to bylo vhodné především na úkor chodců i z ekonomického hlediska zasahovat do stráně pod panelovými domy. Si myslím, že by nebylo zvlášť rozumné, ale prověříme to. Co se týče zpomalovacích prahů na této ulici, to už se prověřovalo. Znovu narážíme na stanovisko Inspektorátu policie České republiky, který to nedoporučil a především z toho důvodu, že zde jezdí autobusy a ty autobusy, které by přejížděly ty zpomalovací prahy, tak by samozřejmě vydávaly větší hlučnost a nebylo by to příjemné pro komfort života v této oblasti. Omezenou rychlost prověříme, zde by si to určitě zasloužilo, protože skutečně zde chodí velké množství dětí do školy. Další dotaz se týká, nebo několik dotazů přišlo na ulici Míčovou a parkování nákladních automobilů. Já uvedu na pravou míru to, co jsem říkal v jedné z předcházejících relací. My jsme prověřovali šířkové parametry této ulice, které jsou velmi vhodné na to, aby zde i nákladní automobily mohly stát, byť v současné době to není možné s výjimkou prvního asi 100-metrového úseku od Nového hřbitova. Dispozičně to možné je, nicméně po těch zkušenostech, jakým k tomu řidiči nákladních automobilů přistoupili, a sice startování těch automobilů ráno ve 3 hodiny, potom nechání toho motoru zapnutého půl hodiny, to velmi obtěžuje lidé bydlící v té obytné zóně. Měli jsme jednání, vzali jsme v úvahu všechny aspekty a komplet ulice Míčová bude pro parkování nákladních automobilů zakázána. To znamená, k tomu současnému dopravnímu značení, které to zakazuje, přibude v nejbližších asi 15-20 dnech i ten první 100-metrový úsek, tak aby kamiony zde parkovat nemohly. Pokud zde parkují, parkují tam na černo, řeší to jako přestupek s udělením pokuty městská policie. Dobrý den, měla bych dotaz, jestli by se nedal udělat přechod přes silnici na ulici Míčová u průmyslové školy. Ty, co tam jsou příliš daleko od školy. Ve školním roce i mimo něj tam přechází celkem dost studentů a občanů přicházejících od města. Tuto možnost prověříme, i zde je důležité a rozhodující stanovisko dopravního inspektorátu policie České republiky a opravdu je vhodné dávat přechody na místa, kde lidé přirozeně přicházejí, samozřejmě pouze za předpokladu, že je to technicky a dopravně možné. Takže prověříme to. Další dotazy se týkají náměstí. Našli něco nového archeologové? Tak tady musím říct, že mám nějaké dobré zprávy v uvozovkách o tom, že archeologové našli starší mince a některé další věci už se přesunují k severní části, to znamená ke spodní straně Karlova náměstí a podle jejich slov ty první objevy vypadají jako velmi zajímavé žně. Takže já doufám, že do příště budu mít nějaké konkrétní informace a rád je sdělím. Dále přišlo hodně dotazů ohledně dopravní situace, dopravních komplikací, staveb, omezení a podobně. Tady bych chtěl jednak pochválit chování řidičů. Připadá mi, že přes ty prázdniny jsou ohleduplnější. Ta dopravní situace v Třebíči není jednoduchá. Jsem několikrát říkal, že uzavření ulice Táborská vyvolalo to, co vyvolalo. Na druhou stranu ulice Táborská se opravit musela, protože kanalizace a vodovod tam byly již v naprosto destruktivním stavu. A zkrátka, když chceme něco budovat, tak to přináší určitá omezení. Vždycky se snažíme najít nějaký vyvážený stav, tak, aby to bylo snesitelné. Já pevně věřím a dělám všechno pro to, i se zhotoviteli staveb, jak jednak ulice Táborská, jednak kruhový objezd na Rafaelově ulici, tak, aby to bylo do konce srpna průjezdné, aby to omezení, co bylo možná nejkratší. Chtěl bych všem poděkovat za trpělivost, za ohleduplnost. Na druhou stranu, pokud chceme něco vybudovat, to omezení nás nemine. Děkuji vám za to. Další dotazy, které mi přišly, se týkají stavu očkování, respektive covidu a dalších věcí.
Dal jsem si práci a dal jsem dohromady nějakou statistiku, jak to aktuálně v Třebíči či okolí vypadá. Tak zde jsou konkrétní čísla. Za poslední 14 dní byly evidovány 4 nové případy a za posledních 7 dní to byl pouze jeden případ. Míra pozitivity našeho města je tedy 0,01, čili 0,01%, což si myslím, že je velmi dobré číslo. Aktuálně správní obvod občas rozšířenou působností Třebíč má naočkováno 53% obyvatel jednou dávkou, což znamená, to je 39 066 obyvatel. Z toho 32 629 má očkování ukončené, to znamená, má obě dvě dávky. Za poslední týden bylo naočkováno 781 osob. Pro srovnání, Kraj Vysočina má alespoň první dávkou naočkováno 51% obyvatel, což je 259 284. V celé České republice je to 52% obyvatel, to znamená, jsme lehce nad průměrem z hlediska očkování. Já pevně věřím, že ohleduplnost všech nás je na místě a zvítězí, protože není to o různých restrikcích, ale je to o tom, jak tomu budeme přistupovat každý sám, ale to už jsme si několikrát říkali a já chci pochválit všechny, kteří k tomu i nadále přistupují zodpovědně. Děkuji vám pěkně za pozornost, přeji vám krásné léto. Pokud máte před sebou dovolenou, užijte si dovolenou, pokud máte dovolenou za sebou, tak pevně věřím, že jste si ji užili. Krásné letní dny a těším se při dalším vysílání. Na viděnou. Mějte se hezky.